Rada města Lysé nad Labem schválila zahájení veřejné zakázky na stavební práce na rekonstrukci a zkapacitnění vodojemu v Lysé nad Labem. Stavební práce budou trvat minimálně jeden rok a vysoutěžená cena je bezmála 51 milionů korun. Více o tomto projektu vám řekne v tomto videu starosta města Karel Otava. Dnes, 15. března roku 2021, předáním staveniště zahajujeme další významnou investici pro naše město. Jedná se o rekonstrukci a zkapacitnění našeho vodojemu. Kdo to znáte, na Zámeckém vrchu máme vodojem o objemu 1000 krychlových metrů a starý historický vodojem, který se už nepoužívá, o objemu 150 metrů krychlových. Dojde tady k výstavbě nové nádrže o objemu 1000 kubíků a potom k odbourání té staré a výstavbě další. To znamená, že budeme mít po roce stavby k dispozici dva velké vodojemy, nebo dvě velké nádrže o objemu 2x1000 metrů krychlových a kompletní vybavení tohoto vodojemu, kde bude i ATS, to znamená automatická tlaková stanice, která nám dokáže dostat vodu v požadovaném tlaku i tady do městské části Skála a do vyšších pater bytových domů na sídlišti. Tato investice je za 60 milionů korun, získali jsme na ní dotaci ve výši 55%. Výsledkem roční investice, to znamená v roce 2022, na jaře by mělo dojít dokončení, bude pro naše město kvalitní voda. Bude umožněno čištění komor vodojemu, tím odstraníme problémy, které máme v současnosti s čistotou vody. Bude to investice náročná, bude to mít vliv samozřejmě po celý rok na naše životy. Ale výsledek za to bude stát.